Na úpatí Rychlebských hor v obci Skorošice, nedaleko Jeseníku, se již přes 30 let píše historie společnosti Stomix. Areál společnosti tvoří 3 klíčové objekty. Administrativní centrum, původní výrobní hala a nová moderní hala. V zavedené výrobní budově probíhá produkce zateplovacích systémů, akustických panelů a obkladových pásků. Součástí jsou také laboratoře, oddělení kontroly kvality a centrální sklad. Nová moderní hala je určená pro výrobu obkladových pásků Stocklayer B, nejnovějšího produktu společnosti, který dokonale imituje vzhled cihlového zdiva. Dnes díky našemu vlastnímu designovému centru dokážeme nabídnout téměř neomezený výběr barev a vzorů. Denně vyrobíme desítky tun suchých a mokrých směsí, jako jsou cementová lepidla, stěrky, organické omítky a barvy do exteriéru i interiéru. Naši výrobu jsme rozšířili o akustické panely, které efektivně pohlcují zvuk. Fasádní obklady Stocklayer W naopak dodávají přirozený vzhled dřeva s garancí minimální náročnosti na údržbu. Díky vlastní fotovoltaice a postupnému přechodu na elektromobilitu míříme k energeticky šetrnějšímu provozu. Zkušený logistický tým připravuje zásilky s precizností. Od naložení palec výrobky, jejich pečlivého zajištění až po finální naložení do kamionů, které pravidelně opouštějí náš areál směrem k cílovým destinacím. Naším nejcennějším zdrojem jsou však zaměstnanci. Podporujeme jejich osobní růst a profesní rozvoj. Základem našeho úspěchu je spokojený zákazník. Jemu přizpůsobujeme naše aktivity, vývoj i kvalitu výrobků. Každý projekt, každá fasáda a každý detail jsou pro nás příležitostí dokázat, že za značkou Stomix stojí kvalita, spolehlivost a dlouhodobá hodnota.